Strana 49, která je nadepsána zlomky, obsahuje ještě další žlutý rámeček. Čteme: Jeden celek tvoří dvě poloviny, tři třetiny, čtyři čtvrtiny, pět pětin, deset desetin a tak podobně. Podíváme se, jak to vypadá v reálu. Celek rozdělený na dvě části, když je zabarvený celý, celý tak jsou obě dvě vybarveny. Dvě, dvě poloviny rovná se jedna. Tři třetiny. Všechny části zabarvené rovná se jedna. Čtyři čtvrtiny, pět pětin, šest šestin, sedm sedmin. Rozumíme? Výborně. Tak, jdeme na druhé cvičení, přečteme si zadání. Napište zlomkem, jakou část nám zbývá vybarvit, abychom dostali celek. Zbývá vybarvit. Takže, tady je celek, obsahuje tři části, čili aby byly by bylo všechno vybarveno, museli by být vybarveny tři třetiny. Tady jsou vybarveny dvě třetiny, zbývá nám vybarvit jedna třetina. Celé, když je vybarvený, čtyři čtvrtiny, ale zbývá vybarvit jedna část ze čtyř, jedna čtvrtina. Šest šestin, ale nám zbývá vybarvit tři šestiny. Co zbývá vybarvit zde? Ano, jedna polovina, zde tři čtvrtiny, a tady tři pětiny. Výborně, tak podíváme se ještě na řešení. Máme to. Tak celek víme, jak ho můžeme rozdělit na třetiny a když je rozdělen a je zabarven celý, tak jsou zabarveny tři třetiny nebo čtyři čtvrtiny nebo šest šestin a podobně. Rozumíme? Já si myslím, že je to bez problémů.